Ty jsi zmiňoval, že jsi měl námět nebo přímo i scénář na Mafii 3. Máš ho pořád někde doma a můžeš o tom aspoň něco říct? No, to právě nevím. Mám ho pořád někde doma. A jako bylo to úplně něco jiného, no, než co udělali. Jako... Třeba z jaký to bylo doby, nebo no, něco? Pokračovalo to v takovém tom trendu, že bylo to ze stejné doby. Teda. Mm-hmm. To vlastně to je jediná věc, kterou si oni nechali z toho, tu dobu. A, Kdo byl třeba hlavní hrdina, nebo jestli nějak navazoval na ten příběh? Bylo to úplně geniální, tyhle zkušenosti. A... Bylo to tak geniální, až to neprošlo. Hrál jsi tam i za policajta, měl jsi tam hrát i za policajta třeba. A vyšetřoval si to sám sebe, jako toho gangstera se vyšetřoval jako policajt. A což je úplně boží, ale nešlo to vyšetřit. A bylo to napsané tak, že si jako, i když si jako vlastně věděl, co se stalo, tak to jako bylo stejně těžké to jako vyřešit. Takže to bylo fakt jako dobrý. A to bylo jako fakt extrémně mě sere, že se to neudělalo, protože to bylo fakt dobrý. A to, že to nemůžeš říct, jsou důvody, že máš nějak smluvně to podepsaný, jako, nebo jsem to někdy? Nějaký smlouvy, teď už to jako asi neplatí a teď jako je otázka, co je prostě, že tak ty NDAčka už jsou jako vypršelý, ale furt máš takový, že bys neměl říkat nějaké věci jakože do konce života, takže prostě tohle to do toho asi nespadá, možná jsem zbytečně opatrný, teda právník mi říkal, že to do toho nespadá, tak, ale jako vlastně nemám chuť se s někým pak handrkovat. Jako. Takže no. Není šance, že bychom to viděli, ne třeba jako hru, ale že bys to vydal jako ten scénář. To si myslím, že vůbec ne. To si myslím, že není šance, protože to jako pravděpodobně je jedno. Teď jsem teda tady prozradil, že to je. Třeba ani nevědí, jak to bylo, tak kdybych to udělal, tak vlastně si to ani všimnul třeba. Ale jako není, no, není to moje. A ještě něco? Jako není to tvoje, jako že na to nemáš práva? No, nemohl bych asi teďka udělat to samý. Tohle mě jako strašně zaujalo, jak jsi říkal, že tam můžeš hrát za policajta a takhle. Je ještě něco, co můžeš prozradit? Ať víme, čeho litovat. Ne, my jsme strašně řešili třeba JFK, že jo, jako atentát, takže bylo z této doby prostě to bylo a docela jsme to tam řešili. A nebylo to jako, že tam někde zabíš prezidenta, ale jako ten samotný koncept, že prostě, že máš dvě hlavní postavy a tak v té době bylo podle mě vrcholně originální. Pak z okolností to měli GTAčka, nedlouho potom. Jako... Měl to i Vietkong. No, jako, ale tohle bylo fakt jako takový, že ty dvě hlavní postavy byly vlastně proti sobě. To je jako podle mě jako velmi. To je právě přesně to, já jsem to říkal, zase jsem to včera říkal tom streamu, Michal Rybka mi onehdy udělal radost, který tam taky pracoval, takže ty věci zná. A ten říkal, já si Dana nevážím kvůli to, co udělal, ale za to, co neudělal. Jakože ty věci, co se měly dělat a nedopadly, takže byly mnohem lepší než ty věci, co dopadly. Což jako bych tak skoro i možná řekl, že je pravda. No. Kromě bylo teda to, Kingdom Come. A byl ten scénář kompletně dokončený? Nebylo to bylo nějak jako rozpracovaný? Já jsme to fakt dlouho. To nebylo jako žádný prototyp. Jakože nebyl to prototyp scénáře. Já jsem na tom fakt strávil hodně času. No a ne já. Jako, ta spolupráce jenom, teda pak skončila, že ty si to prezentoval? Jsem odešel, protože prostě to nedopadlo. Tak no a ty jsi to prezentoval, oni řekli prostě ne, tak si odešel? A nebo to bylo tak, že... To jsem odešel. Prostě si odešel, když a řekli, odešel že jsem, jako, že jsem prasknul dveřma, jakože... A oni se prostě ve středu řekli, to vypadalo, že tam budu dělat dalších 5 let a ve čtvrtek už jsem nepřišel. To je to pro mě, když ti takhle někdo sáhne, že na tvoje dítě. Bylo, tak... to bylo i jako celkově, jak vůbec k té situaci dospělo. Jakože prostě jsem si řekl, že jako opravdu tímhle stylem to nejde dělat. Jakože, že bych se zbláznil. Už před začátkem jsme tady probírali stream u Agraela. Jak jsi se tam cítil? A neplánuješ třeba...